Jo, AlfaBeingu telefonu, jasně, chápu, jo, v pohodě, ne, dobrý, nepokračuj, chápu tě, jasný. Nazdar chlape, právě teď mi volala tvoje holka, že ti mám prozradit pár věcí, které by tajně chtěla, aby si pro ní udělal a ty to stejně neděláš. Cože? Že ty nemáš holku? Víš co, já se nedivím, protože ty určitě nevíš, jaký body ti v dnešním videu povím. Pánové, v dnešním videu vám prozradím, co tajně chce každá holka od kluka, nicméně kluci to z nějakého důvodu nedělají, protože jim to holka napřímo neřekla. Nicméně, já vám to dneska prozradím a můžete tohle udělat, aniž by si o to holka vůbec řekla. Nebudeme se zdržovat, užijte si slédnutí videa, jdeme na to. Budu rád, když tohle video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na... Ještě jednou. Budu rád, když tohle video podpoříš lajkem, klikneš na odběr, klikneš na zvoneček, aby ti neuniklo žádný další video a dole ve v poznámkách najdeš všechny kontakty na mě, pokud máš zájem o konzultaci. Každopádně teď už jdeme k dnešním bodům, o čem vlastně každá dívka tajně sní. Jako první bod zde mám, aby si pro ní dělal roztomilé věci. Chápu tě, možná jako kluk na tohle video koukáš a říkáš si sakra roztomilé věci, myslíš jako tu extrémní romantiku. Ano, myslím tu extrémní romantiku. Holky totiž často samozřejmě chtějí prožívat ten romantický vztah, oni chtějí vědět, že právě s tebou si můžou prožít takový svůj vlastní minifilm, takový vlastní krátký seriál. Bylo to vtipný, jak teď tady prošel, protože se na chvilku zastavil, začal poslouchat tenhle chlap. Jseš moudrej, jseš moudrej. Každá žena chce s tebou prožívat takový svůj mini romantický seriál. A i když je to nám klukům proti srsti kolikrát dělat tyhle romantické věci, typu zajít jen tak koupit kytku dívce, nebo jí koupit nějakého medvídka, který ho nějakým způsobem pojmenuješ a potom následně budete, nevím, si hrát na to, že to je nějaký váš domácí mazlíček, pokud ho nemáte a tak podobně. Tak tohle to všechno holkám přijde extrémně romantický, extrémně roztomilý a zároveň ona získává takové emoce, které od nikoho jiného nezíská. Ty emoce bude mít spojený s vámi a tím samým buď se začne vytvářet úžasný vztah na základě emocí, anebo se bude prohlubovat už váš nynější vztah. To už záleží na tom, jestli ty jsi ve vztahu nebo ne. Druhý bod, myslím si, že asi je nejvíce ode mě opakovaný, a to je, že každá holka tajně sní o tom, že ty uděláš ten první krok. Pánové, něco vám prozradím. Všechny holky koukají na kluky kolem sebe. Pokud náhodou teď není zadaná, tak kouká o ještě dalších 100% navíc kolem sebe. Proč? Protože samozřejmě ona chce kluka. Samozřejmě jí zajímáš ty, jí zajímá nějaký další kluk, protože ona chce, aby k ní ten kluk přišel. Pokud náhodou už s ní flirtuješ, pokud už náhodou si konečně udělal tu věc, že si ji pozval na rande, tak ona chce, aby se na tom rande jí dal první pusu, aby se byl ten, který jako první obejme, aby se byl ten, který náhodou pozve na druhou zkusku, no a tak dále a tak dále. Ale samozřejmě to nejdůležitější, co od tebe chce, je, aby se jako první k ní přišel a jako první se s ní seznámil a řekl to první slovo ahoj a začal konverzaci. Takhle je to jednoduchý. Dál už je žena ochotná ti pomoct a zároveň ti bude pomáhat. Nejenom že je ochotná, ona ti bude dál pomáhat. Ale ten první krok musíš prostě udělat, nevím, na co právě teď čekáš a nevím, proč si myslíš, že žena půjde k tobě jako první. To je prostě za mě osobně nelogický. Jako další bod zde mám atletickou postavu. Představ si to, holky nejsou jenom ti, kterým záleží právě teď na tom, jaký máš charakteristické vlastnosti, na to, jaký jsi uvnitř a tak podobně. Myslím, uvnitř tebe, jako tvý charakteristické vlastnosti, ne uvnitřní. No to je jedno. Zkrátka, ano, i dámy se dívají na to, jakým způsobem vypadáš. Neříkám, že je to něco, co mají na prvním místě, ale tajně každá holka chce mít vedle sebe ne kulturistu, ne nějakýho prostě atleta, který je mistrem světa, nevím, v nějakém sportu, ale zkrátka jednoduše, aby se aspoň nějakým způsobem o svoje tělo pečoval, aby prostě neměl tak 120, 130, 140 kg s přebytečnou váhou, myslím, s přebytečným tukem a tak podobně. Myslím, že se chápeme, začínám se do toho zamotávat. Zkrátka jednoduše. Dívky chtějí taky, aby se vypadal, dívky chtějí, aby se o sebe pečoval a každá dívka tajně chce, aby stejně tak jako ty chceš, aby ona vypadala, aby tě prezentovala nějakým způsobem, tak i ty, aby si udělal to samé. A doufám, že právě teď u tohohle videa nesedíš a nezačínáš si říkat, že prostě a co mám jako s tím dělat, já jsem zkoušel cvičit a tak podobně a nešlo to, nebo nedej bože, aby si tomuhle videu dával like. Pokud si tomuhle videu dal like, řeknu ti jednu jedinou věc, atletická postava ti nehrozí. Bohužel. Jako dej tomuhle videu like a v ten moment uvidíš, že atletická postava přijde sama od sebe. Ne, teď vážně, pánové. Zapomeň na všechny svoje výmluvy, zapomeň na to, že něco nejde. Co se týče tvý postavy, co se týče tvýho těla, všechno je to o tom, jakou máš vůli, všechno je to o tvý motivaci a všechno, tím neříkám, že tvoje motivace, co se týče cvičení, by měly být holky, a mělo by to být v první řadě tvoje zdraví a tvůj pocit samého se sebou, ale je to všechno o tvé vůli. Proto jestli náhodou si zkoušel cvičit a nešlo ti to, dělal si něco špatně, zajdi se za trenérem, podívej se na nějaké informace, které jsou na internetu a tak podobně. Jako další bod zde mám, aby si ukazoval celému světu, tvé rodině, tvým kamarádům, no zkrátka všem okolo, že ano, skutečně ona je tvoje holka a ty si ji budeš za každou cenu hlídat a budeš všem ukazovat, že ona je pro tebe ta jedinečná, ona je pro tebe ta dokonalá. To, že budeš vlastně jí ukazovat celému světu, tímhle s tím vším jí tyhle všechny emoce daruješ. Stejně jako ve videu, který bylo určený pro slečny, tak i tady, pánové, máme bod věrnost. Zapomeň na to, že pravý alfa samec je ten, který má kolem sebe tisícovky žen vyměnil, s tisícovkami žen spál a tak dále. Ne. Alfa samec pro ženu je ten, který dokáže jí být v první řadě věrný. A dovolím si říct, že každá holka chce, aby ten muž, který vedle ní je, byl skutečně jenom její. Ty přece chceš taky, aby dívka, se kterou ty jsi, byla jenom tvoje a zároveň, aby si od ní tu věrnost cítil. Ženy nejsou v tomhle směru výjimkou. Za další, aby si před ní nemluvil o dalších holkách. Pokud teda nemluvíš o dalších holkách tím stylem, že říkáš, jak jsou ošklivý a že pouze ona je na tomto světě nejkrásnější. Souhlasím s tím, že někdy holky ti to dají jasně najevo, někdy ti to přímo řeknou, ať držíš hubu a nemluvíš o dalších holkách, ale nikdo nechce poslouchat příběhy o bývalých, nikdo nechce poslouchat příběhy o tom, jak si potkal nějakou hezkou holku, nebo nedej bože, aby se jí srovnával s dalšími. Tohle to už vůbec nedělej. Jestli si náhodou někdy dopustil tu chybu a myslel jsi, že ti to prošlo jenom tak, tak věř mi, že i když to holka nedá najevo, tak tam uvnitř si tohle to všechno zapamatovává, neskutečným způsobem je na tebe naštvaná a ty bys měl udělat to, že vždycky, když náhodou zapomeneš na tu kontrolu a zapomeneš na to, že před ní nemáš mluvit o dalších holkách, tak jí okamžitě říct, že nezapomeň, že ty jsi ale pro mě ta jedinečná. Jako další bod zde mám tvoji pozornost. A pozornost myslím jakýmkoliv způsobem. Darování kytek, darování nějakého toho medvídka, jak jsme říkali na začátku videa, nebo pozornost, co se týče toho, že ji budeš poslouchat, ptát se jí na to, jaký má den, věnovat se jí, to znamená například jí udělat ke konci dne nějaký masáž, nebo zařídit jí nějaký vlastně, i přesto, že se například právě teď už déle ve vztahu, tak jí zařídit nějakou hezkou rádoby schůzku, jako by další rande, že si uděláte rande po těch letech a tak podobně. Tohle to všechno chce dívka od tebe. Tohle to všechno patří pod ten pojem pozornost. Je jedno, co z toho si zvolíš, ale aspoň jednou za 3 týdny vzpomeň si na dívku, vzpomeň si na svoji partnerku, kup jí například nějaký květiny a jen tak bezdůvodně jí ty květiny kup. Zapomeň na nějakého Valentína, na den žen nebo tak podobně. Tohle je naprosto zbytečný. Buď ten, který se vždycky vzpomene na ní jen tak. Jako předposlední bod zde mám, aby si jí zvedal sebevědomí. Tohle to velice úzce souvisí se všemi body, které jsme v dnešním videu říkali. Základem je, že každá dívka se chce cítit žádaná, každá dívka se chce cítit vedle svého partnera sebevědomě a chce cítit, že ano, ona je skutečně na tomto světě ta nejkrásnější. Proto nezapomínej dělat komplimenty i v okamžiku, kdy například s ní neflirtuješ, nezapomínej například aspoň párkrát do týdne ráno, když se zbudíš, připomenout, že ano, skutečně ona je ta jedinečná, že ona je ta nejkrásnější, no a tak podobně, myslím, že už si to pochopil. Jakým způsobem dělat komplimenty, na tohle video jsem už natočil, najdeš ho na kanále AlfaBeing. A jako poslední bod zde mám, pánové, abyste se nezapomínali, ať už jste ve vztahu nebo nejste ve vztahu, to platí v obou případech, abyste se dívky dobývali. Pokud jsi ve vztahu, tak to platí, já bych řekl možná, že dokonce i dvojnásobně, protože ty jako muž, si dovolím říct, v 90% všech případů teda, zapomeneš na to se holky znovu dobývat. A přitom předchozí bod a tenhle ten bod velice úzce souvisí, protože tím, že se budeš dívky dobývat, tím, že jí budeš dělat komplimenty, flirtovat s ní, tak tenhle ten moment jí zvýšíš sebevědomí, zamotal jazyk, budeš jí zvyšovat sebevědomí a v tenhle ten moment jí budeš darovat ten pocit, který ona vyhledává, protože pocit sebevědomí je alfa a omega toho, co chce od svého partnera žena cítit. Každopádně tohle je, pánové, ode mě pro dnešek všechno. Dámy, kteří jste se dívali na tohle video, pokud máte nějaký bod, který byste chtěli doplnit, tak se podělte o ně dolů do komentářů, po případě napište dolů do komentářů svůj pohled na nějaký dnešní bod nebo na dnešní tématiku, a pokud vás nenapadá žádný komentář, který byste mohli napsat, tak budu rád, když dolů do komentářů napíšete svůj oblíbený smiley. No to smajlíka tam napíšete, jenom zkrátka stačí smajlík, to je jedno. Děkuji vám za shlédnutí videa, užijte si krásného pozitivního života s partnerem, který vás bude chápat, aniž byste říkali jediný slovo. Těším se zase příště, zatím ahoj.